tady dokončený útok jako platný a je to v čase 25:35. Každé ženy z Třebíhoště 25:35 dosažený čas. Rozhazuj. Na základní hlavní se připravují muži z Lubence, na přípravné základně Lipňakov muži a po nich muži z Červeného Kostelce. Víš? Objednou barel. Běž, běž! Okolo, okolo, okolo jeď! Do cíle, pojď! Pojď, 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 pojď! Nebudu se napadat.